Lukáši, první vítězství za váma, jak bys zhodnotil zápas? Si myslím, že výborný zápas. Tlačili jsme, byli jsme ve všech třetinách lepší a bohužel jsme moc faulovali a to nás mrzelo ty góly. V první třetině jste vedli už 3-0, ale nakonec zvrát na 3-3. Co bys k tomu řekl? No to byly ty fauly, my jsme vlastně hodně faulovali a dostali jsme do přesilovek a potom jsme dostali góly, no blbý. Ty jsi dal dneska 4 góly. A já teď to moc nekoukám, hlavně jsme vyhráli jako tým, to je to hlavní. Čeká vás odveta doma v úterý? Doma se nám určitě hraje líp a jsme připraveni je znovu porazit. S čím jít do odvety, co zlepšit? Já bych řekl, že asi ty tresty, jinak jsme všechno plnili, ty tresty, no. Chtěli byste to ukončit hned v tom dalším zápase? Jasně, určitě, co nejdřív, ať máme klid a můžeme se těšit na další zápas, kolo. A na co bys pozval fanoušky? Určitě na pořádný hokej, no. Na góly, myslím, že to bude pořádná bitva.